Simurla nebo Čaroděj, vítám tě na mém kanále. Dneska tady máme hodně zajímavé video, a to hlavně pro ty, co mají rádi postavu Horácie Křiklana. Připravila jsem si pro vás takovej celý život Horácia. Já vím, že někteří z vás, hlavně vy ze Slovenska, tak ho znáte jako Horácie Slughorna. My to máme teda v češtině přeložené jako Křiklan. Našla jsem si od Rowlingový přímo, jak vymyslela tohleto jméno. Já mám tady takhle taháček, abych si to nevymýšlela, protože jsem schopná vám říct naprostou blbost. Quintin Horatius Flaccus byl jedním z nejvýznamnějších římských básníků a je známější jednoduše pod jménem Horatius. Právě on dal Křiklanovi jeho dvě křestní jména. Příjmení Křiklan, Slughorn, pochází ze skotské galštiny s výrazou pro válečný pokřik Slugharm. Galský originál poukazuje na skrytou divokost, kdežto odvozené slovo nepřímo odkazuje k tykadlům slimáka, což skvěle sedí na tak zdánlivě stále sedícího klidného muže. A horn, tedy roh, zase naznačuje jeho hlasité vytrubování slavných jmen a význačných známostí. Já myslím, že to Rowlingová skvěle trefila. A my si tady jdeme podívat úplně na začátky právě Horácia Křiklana. Horácio Eugene Flaccus Křiklan. Horácio Křiklan se narodil do prastaré kouzelnické rodiny. Rod Křiklanů patří do takové tým posvátní osmadvacítky, kam patří prastaré kouzelnické rody. Je pravda, že byl rodiči milován, jeho rodiče teda nevykřikovali, že uznávají čistou krev, ale v duši si to mysleli. A potom se jim nelíbilo, když se Křiklan začal bratříčkovat s mudlovskými studenty v Bradavicích. Ale co si budeme povídat, už od malička Křiklan se rád obklopoval lidmi, kteří něco dokázali, protože ho bavila ta sláva a bavilo ho, když se dostane do společnosti, kam by se jinak bez nich nedostal. No a tomu zůstalo také až do dospělosti, vlastně až do stáří, ale k tomu se ještě dostaneme. Když Horácio nastoupil do Bradavic, tak byl zařazen, ano, víte kam, správně, do Zmiozelu. Je to také má kolej a věřím tomu, že tam nejsou jenom zlí čarodějové. Ale nebojte, k tomu se ještě dostanu úplně na konci videa. Jak už jsem říkala, tak jeho začátky v Bradavicích byly takové, že se hodně kamarádil s lidmi, kteří něco dokázali, nebo měli slavné rodiče, anebo ty studenti byli vynikajícími studenty a on se vždycky nesl tak trochu v jejich stínu, ale těžil z toho taky. Rodičům se to nelíbilo, ale Horácio byl hodně tvrdohlavý a říkal si, že tenhle ten směr je ten pravý. Jak se vlastně Horácio Křiklan dostal do učitelského sboru? Rodiče samozřejmě chtěli, aby jejich syn byl na ministerstvu kouzel nebo dělal něco lepšího, většího, byl třeba bystrozor. Jenže Horácio si dál liboval ve všech výhodách, které mu přinášeli jeho přátelé, a proč by dělal něco víc, když už to vlastně má díky nim, díky tomu, že oni jsou vlivní. Stačilo někomu říct, hele, potřebuju tamhle to, potřebuju tohleto zařídit, a přátelé mu řekli, jo, není problém, to zvládnu levou zadní. Osobně si myslím, že Křiklan měl tak trochu ambice dostat se na ministerstvo kouzel, protože kde jinde by mohl pochytávat všechny tady ty super kouzelníky, než právě na ministerstvu. Tam se možná i dostane k záznamům, o kterých my vůbec nevíme. Jenže už jako student Bradavicích si tak trochu vyskakoval na ministra kouzel a tykal mu, oslovoval ho jménem, i když vůbec takovéhle postavení neměl. Myslel si, že bude těžit z toho, že jeho rodiče se s ním znají. Jenže už se neznali natolik, aby tohleto ministr kouzel snášel. Bohužel, nebo možná bohu dík, mu byla právě nabídnuta pozice profesora lektvarů v Bradavicích. Křiklan přijal, protože si říkal, tam se dostanu mezi spoustu studentů, kteří by mohli něco dokázat a tím pádem ještě zvýšit komfort, který bych z nich mohl těžit. Jako profesor byl celkem fajn. Byl teda trošku pyšnej, byl to snobák, ale nedá se vůbec říct, že by byl nějak jako krutej nebo zlomyslnej. Jeho největší chyba byla,
že dělal velké rozdíly mezi studenty. Jo, takový to nadržování v mudlovském světě praktikoval právě Horácio Křiklán mezi těma talentovanýma a mezi těma, kteří svůj talent ještě neprokázali, by se dalo říct. No, studenti ho moc neměli rádi z té druhé skupiny. Jak už víme, tak Horácio Křiklán založil Křikův klub, kam si zval studenty na různé dýchánky, na večeře a další sešlosti a potom ty méně talentovaní podle něj je obsluhovali. Například jako Neville Longbottom. Musím ale podotknout, že všichni z Křikova klubu se opravdu dostali někam dál. Skončili třeba jako hráči fanfrpálu, dělali biznis, nebo byli v Denním Věžci, takže žurnalistika, anebo další vysoká postavení. Křiklanovi se to líbilo. Komu by se to nelíbilo? Jenže jak se to stává, Křiklan nemůže mít jenom takovej sladký život. Když přišel Tom Royval Ruddle do Bradavic, tak si ho Křiklan zamiloval. Byl to hezoun, byl talentovaný. Co asi nejvíce lákalo právě k Tomovi bylo, že mu Brumbal zakázal a varoval ho, aby si na něj dával pozor. A jak to tak bývá, tak Křiklan čel a řekl si, jo Tome, ty budeš můj nejoblíbenější student, protože v tobě vidím něco velkýho. Myslel si, že skončí na ministerstvu kouzel a nebo bude dělat velké věci. Jenže v tu dobu netušil, že Brumbálova slova se opravdu potvrdí a není to jenom nějaká jako Brumbálova paranoia nebo něco takového stařecké pobláznění, ale opravdu víme, jak potom Tom Royval Ruddle skončil, nebo spíš jak pokračoval. Tom byl velký manipulátor a Horácia Křiklana měl obmotanýho kolem prstu. Víme, že potom po něm chtěl vědět víc věcí o Vitálech. Jenže Křiklan netušil, že Tom už dávno o Vitálech věděl skoro všechno, ale nevěděl, jestli se dá udělat víc Vitálů na jednu osobu. Tomu bohužel Křiklan prozradil. Když Tom dostudoval v Bradavicích a najednou zmizel, absolutně se nedostal na žádný vysoký post, tak Křiklanovi začalo docházet, že nejspíš ta náklonnost od Toma k němu byla jenom předstíraná. Tak trochu si měl za zlý, že neposlechnul Brumbála, ale nikdy by to nepřiznal. Když se po pár letech objevil mocný černokněžník, který se nazýval Voldemort, tak Křiklan netušil, že jde právě o jeho oblíbeného studenta. Jo, Voldemort si říkal jenom mezi svými kumpány, které teďkon známe jako smrtijedy. Když zjistil, že Voldemort a Tom Royval Ruddle jsou jedna a tatáž osoba, tak se schoval do kabinetu, protože právě tenhle ten člověk přišel žádat v Bradavicích o pozici profesora a obával se toho, že ho jeho tehdejší student navštíví. Jenže Voldemortovi nestál ani za pozdrav. Když v kouzelnickém světě vypukla válka, tak právě Křiklan si to bral za vinu, protože si říkal, já jsem řekl Voldemortovi, jak se pracuje s Vitálem a teď doháje. On si rozdělal svoji duši a nikdy ho neporazíme. Jak porazit takovýhleho člověka, když jsem ho sám vyučoval? Jenže Voldemort se vůbec neusiloval o to, že by pokořil Bradavice, teda aspoň v té první válce. A tak si Křiklan řekl, že je v Bradavicích bezpečí a zůstával tam, jen jak dlouho to šlo. Ale pak se stalo to, co my všichni už známe, kde začíná náš příběh o Harry Potterovi. Voldemort zaútočil na malého Harryho Pottera. Voldemort byl zničen, nebo jsme si to aspoň mysleli, nebo čarodějnický svět si to myslel a Křiklan se radoval a říkal si, wow, tak já vůbec za to nemůžu, že jsem mu vykecal něco o Vitálech, protože Voldemort je zničený. A tak se radoval a říkal si, nebyla to moje vina. Jenže v té radosti utrousil několik poznámek, když u toho byl Brumbál. Něco tam bylo jako s Vitálama a takovýhle věci a Brumbál se říkal, jú, co mu to jenom vykecal. A aby se Křiklan kryl, tak si pozměnil svoji paměť a svoji pravou vzpomínku vytáhnul a dal jí do myslánky.
O několik dní později dal Křiklan výpověď a řekl si, že si konečně zaslouží důchod. A tak se přestěhoval do domečku po jeho rodičích, kde žil 10 let. A co dělal? Naštěvoval různé studenty, které učil, pyšnil se jejich slávou, vyprávěl o nich, pořádal různé dýchánky a byl spokojený, že jeho duše vevnitř byla očištěna. Ale právě po těch 10 letech najednou zjistil, že se začínají šířit zmínky o tom, že Voldemort stále žije. V tu chvíli si říkal, je dobrý, že jsem opustil Bradavice, jsem v pytli, opravdu vytvořil vitály. A co teď? Co by měl dělat? Z jeho komfortu v domečku po rodičích začal cestovat mezi mudlovskými domy. Začal se schovávat, protože tušil, že ho čeká blízká smrt. Jestli něco neudělá, tak je po něm. Nejhorší pro něj bylo, když se doslechl o turnaji 3 kouzelnických škol. Protože, jak víme, zemřel tam Cedric Diggory. A Cedric Diggory zemřel rukou pána zla. To už Horácio Křiklan nedal. A věděl, že přichází jeho poslední dny. Pár dní na to se před Křiklanovým domem objevil Corben Juxley. Přesně tak, ten smrtijed. A Křiklan, co udělal? Proměnil se v křeslo. A tím pádem Corben absolutně nezjistil, že tam Křiklan je a nechtěl na něj čekat. Myslel si, že dostal nějaké špatné informace. Od té doby Křiklan žil v neustálém strachu, neustálém schovávání, až jednoho krásného dne se před jeho prahem objevil Brumbál, který se nenechal zaskočit uměním Horácia Křiklana. A moc dobře věděl, že se Horácio dokáže měnit v různé věci. A aby toho nebylo málo, tak sebou přivedl Harryho Pottera. Ale to už určitě znáte z filmů, kdy přemlouvá Brumbál Horácia Křiklana, aby se vrátil do Bradavic jako učitel a přivede sebou Harryho. A jak víme, tak Křiklan neodolá a vrátí se do Bradavic na pozici učitele lektvarů. Ale není to jenom kvůli tomu, že jde o slavného Harryho. Ale jde hlavně o to, že Harry je synem jeho oblíbené studentky Lily Evansové. A co si budeme povídat? Křiklanovi se hodně hodilo, že se vrátí do nejbezpečnějšího místa v kouzelnickém světě, a to do Bradavic. A tam začal zase pořádat svůj křikův klub, o kterém už víme, kdo všechno tam byl pozván, a někteří tam bohužel byli jenom jednou, protože Křiklan zjistil, že se mu moc nehoděj do jeho síně slávy, do fotek všech studentů, kteří jsou něčím slavný. Křiklan Harrymu potom poskytnul nepravou vzpomínku, kterou si připravil, jenže Harry Potter jeho vlastní blbostí, myslím Křiklanovou blbostí, potom z Křiklana vymámil pravou vzpomínku pomocí Felix Felicis. Trošku to na něj teda citově uhrál, my víme, ale nakonec správná vzpomínka byla vymámena. Co se ale dělo v 7. ročníku Harryho Pottera, když se Snape stal ředitelem? Křiklan si myslel, že ho zabijou. Jenže, co se stalo ještě horšího, co neočekával, že ho tam budou chtít nechat, že se stane ředitelem z Mimozemské koleje a bude dál vyučovat studenty. Teda jenom čistokrevné a nebo s poloviční krví. Nakonec na to kývnul. Buď si vybere post profesora, anebo zemře. Tak co byste si vybrali? Když začala bitva v Bradavice, tak si spousta čarodějů myslela, že Křiklan bude mezi prvními, kteří hodí nohy na ramena. No, ono to tak docela i vypadalo, jenže Křiklan běžel do prasinek a začal verbovat armádu. Vrátil se do Bradavic s celou armádu spousty lidí a bojovali. Proč to vlastně Křiklan udělal? Já bych od něj také čekala, že se radši spakuje a bude si dál žít svůj krásný komfortní život. No, bylo to kvůli tomu, aby se vykoupil, aby se očistil. I když to byl čaroděj, který žil rád ve stínu slavných lidí, tak na druhou stranu myslím, že byl hodnej a jeho svědomí by ho sežralo, až by nakonec spáchal třeba sebevraždu. Takže nakonec si vybral tu jednodušší cestu a řekl si, buď zahynu v bitvě o Bradavicích, a nebo porazíme pána zla. A teď se dostávám k tomu, proč
Zmiozel není tak špatný. Vemte si, že Křiklan je ze Zmiozelu, ale bojoval právě za dobro Bradavic. Jeho skutky se dostaly do veřejnosti a začaly se takový ty stigmata, které byly ohledně zmiozelské koleje, tak se začaly stírat. Teď si vezměte další Zmiozela, který nebyl vůbec špatný, byl Regulus Arcturus Black, který také bojoval na straně dobra. Myslíte si, že Zmiozel je stále ten špatný? Určitě budu ráda, když mi to napíšete dolů do komentářů. A jak žije Horácio Křiklan teď? Šel do důchodu a užívá si to v plné míře. Já vám moc krát děkuju, že jste se dneska dívali na video. Určitě budu moc ráda, když mi napíšete nějaký super komentář, když mi tam hodíte like, popřípadně budete video sdílet, pokud se vám zdálo zajímavé. A budu se na vás těšit zase u dalšího videa. Tak ahoj! Oh.